Vítáme vás u posledního zářijového vydání Týdne na stínadlech. Tentokrát je epizoda proložena pohárovým utkáním v Mílíně, které se odehrálo během jejího natáčení. Tyhle zápasy nejsou jednoduchý. Každopádně my ty cíle, které jsme si přece vzali před tímhle zápasem, tak jsme splnili, to znamená postup, a chtěli jsme udržet nulu vzadu, což se nám povedlo, a i ten výkon toho týmu si myslíme, že byl dobrý. Ten soupeř samozřejmě, když cítil to, že se nám nedaří dát ten gól, tak byl srdnatý všude. Snažili se samozřejmě ten gól nedostat a nám se ten gól podařilo dát 15 minut do konce, ale tak, jak jsme říkali předtím, my jsme ten zápas měli pod kontrolou a jediný fakt, co tomu chybělo, byl ten první gól, a myslím si, že i ten zápas v našich očích splnil to, co měl. Pohárové utkání skončilo postupem a hráči tak alespoň na poli MOL Cupu zažili vítěznou radost, kterou si budou chtít užít i v dalších utkáních. Nebylo to lehké, ale jako bylo to asi o prvním gole našem, ale bohužel jsme dali ho moc později. První půl to nevyšlo, ale jako vyhrali jsme, takže jsme teď v klidu a dobrý, jedeme dál. Jako oni vzali se v hluboký blok, takže to není jednoduché, a jako si hraješ to s jakýmkoliv týmem, když oni hrají hluboký blok, to je jako těžký. Ale vytvořili jsme nějaké šance, museli jich proměnit, takže jako nebylo to jednoduché, můžu říct tak. Jsme šli k zápasu tak, že máme zápas teď, nikdo nemyslel ani na Pardubky, ani na nějaký jiný zápas, takže připravovali jsme jenom teď a už máme po zápase, takže připravujeme k Pardubicím. Pohár ale nebylo jediné utkání tohoto týdne. Už sobotu žlutomodří zamíří do Pardubic. Nyní je tak potřeba se co nejrychleji obrátit právě k tomuto utkání. Hlavně teď potřebujeme zregenerovat, aby jsme dali kluky dokupy po tomhle zápase, a samozřejmě víme, že nás tam nečeká nic jednoduchého, a určitě se budeme snažit tam uspět. Celá kabina si váží podpory fanoušků, které je i přes horší sérii výsledků na stadionu stále slyšet. Stejně tak chceme jménem klubu dopředu poděkovat všem, co vyrazí i na utkání do Pardubic. Jako klubou dolů před nima, protože oni nám jako zatleskali po zápase s Baníkem, takže jako se chtěl bych moc, ať přijde co nejvíc jich teďka na zápas, protože oni fakt nám pomáhají, a uvidím, jako, jak to bude, takže budeme makat a uvidím. Do srovnání jsme tentokrát vybrali dva hráče se jménem Michal, kteří nastupují na pravém okraji obrany. Teplický Bílek ani pardubický Surzin ještě nezaznamenali asistenci. U obou však ale platí, že nebezpečné šance vytváří. To dokazuje i statistika XA, ve které oba patří k lepším hráčům v rámci soutěže. Právě Michal Bílek navíc dokazuje, že statistika nemusí znamenat vše. K několika brankám totiž přispěl významnou měrou svými centry, což se do tabulky asistencí nepromítlo, jelikož nešlo o přímé golové nahrávky. Děkujeme vám za sledování a příští týden opět na viděnou.